Hledáte hezké místo pro váš nový rodinný dům? Pak vás vítám v Nedvědici pod Pernštejnem. Pozemek má ideální obdélníkový tvar a celkovou výměru bezmála 1100 metrů čtverečních. Veškeré inženýrské sítě jsou v bezprostředním dosahu a dle platného územního plánu je určen ke stavbě rodinného domu. Chceš si rozvědět více? Zavolej mi.